Tam je to může být já počkám. Je vás pět. Je jich pět, no. Pěkný. Kartičky máš? Vydrž, dodržíme pokyny. Napíšeme tam pak nějaký čekání. Jo? Jo, máš teď? Čekačka běží. Pohodě. Ještě půl minuty jim nech. Aha. Dali nám to na celý minuty. Na celý. Děcka si to zatím rozmyslej, podívej se, co tam je a pak to bude fofr. Co? Co? Má někdo problém? Poznají to všichni. Aby ty to nepoznal. Vylosovat každé jedno a chci slyšet, čím se to nehasí, čím se to hasí. Tak kdo začne? Kdo už ví, tak zvedněte ruku. No a nehasí se to čím? Jasně, prýma. Auto se hasí práškové. Další. Asi... No, povídej. Sekera. Ne, sekeru asi nebudeš. To znamená, že je to dřevo, papír, sláma, seno. No dobrý, ale já chci vědět, čím to budeš hasit a čím nebudeš. Nebudeš, to máš u hasu. Čím, to jste se učili, ne? Jakým tím přípravkem se to hasí? Tady bude podobná odpověď. Čím to budeš hasit, čím nebudeš? Budu to hasit práškově, a nebudu to hasit nebudu. Dobrý. Co budeš dělat ty? Opačně. Ale jo, klidně tou vodou, čím jiným. Tak, a ty to budeš hasit, a nebudeš čím? Přesně, bezvadný, tak, pořádku. Už jste čekali předchozí. Hodně ne, já nemůžu zapnout. Šup, poběž Honzíku, ať můžeme zapnout stopování. Můžete se vydejchat, odpočinout pomalu, tak. Tak už to umíte všichni. Viterka. Nevím. Nevím. Já už svoje plochou spojku si nepamatuji. Jo, já ji umím. Já ji umím. Já se nepamatuji žádný. Když tak řeknete, já to neumím. A možná na zemi. A nebo dělejte to tak. Uvidí za chvilku. Nebo udělejte to, já prostě ji nejmu za to. Ne, to dneska, když to nebudete umět, tak dělejte jako, že jste udělali nějaký úzel. Nebo nějakou motanici. Tak pojďte, tak. Uzle, losovat. Tak já jsem mám papír, prosím se si uzle. Tak, jo, tak hodní tam, tesařskej u vás. A tady vám dám hlana na tyto. Já mám tady, já mám plochou spojku. Tak po. Já mám plochou spojku. Co? Lodní tady. Tady je lodní. Plochá spojka tady máš. To je na proudnici. To víš, ne? Umíš ho? Tady je u vás. Nevím. Pojď, zkus ho. Tak.
mají minutu. Jo. Tak šup, nezdržovat. Jezděj, super. To chápu. Proč jdeš pro provaz? Na co? Co máš dělat ty, Honzo? Ty máš tesovské. Na proudnici má. Tak ty máš tam. A co jsi měl dělat? No, tak tady jsem. Co jsi měl dělat? Jsi vůdka takhle. Jo, tři knedlíky, jasný. Tři knedlíky. Lodní asi už máme tady, lodní. Jsi dobrá. Tak Honzíku, umíš tu zkracovačku? Ty si kouká na ten obrázek. Já jí... Tak to je super. Ne, já ji neumím. Neumíš ji, jo? Umím. Fakt ne, jo. A jestli máma řekne, že to umí? Já to mám natočený, jak říká, že to neumíš. A jsem nesplnila. Já to máš tady. Tak dobře, no, tak ty máš nárok, ty jsi sestřel všechny terče. A stejně to umím dobře. Já jsem to něco zvládla. Ty nezvládneš to, ale tak zkusil to. Já asi neznám podle jména. No, to si tu tam teda pětně zavázala. Ono tam bylo hodně, až je. Tam bylo pět, u každého dítě to byl jeden na dobíjení. Ale většinou to už na sobě chodí už to počkej. To je celý, jo. Jít neumíš, jo. Když to neumí, tak prostě udělá. Ať se nezdržujem, no. To je jedno. Tam dělaj. Ježiš, Honzo, je pomalej. No Honzíku, no ten má klacek, ale. Ale tady budeme dělat mapu, tak kdo dělá mapu? Já dělám z té desky. Jo, a ještě mi bude tady vozit koleno. A mě vám tam bude... Mě vám tam bude vázat ruku. Jo, protože budeme radši mít zlomenou. Koleje. Osamělé skály. Nemocnice. Vodný mlýnek. Stanice. Železnice. Nemocnice. Pojď. Ano, výborně. Vodný mlýnek. Vy to máte natočený, jo. Tohle. To jsou vodní mlýny, jo. A tak mapu. Tak, děkuju. Tak a mapu. Tak mi to máme. Kterém to tak? Ne, to jsou čtyři chvíli. Ne, my je vždycky dovolíme. Takhle? No. Ano, tak. Ale na střelbě ne. Taky přípravka ještě? Jo, ještě běží nějaký, myslím, že... S dítcem myslím, že běží přípravka za náma. Tamhle je vidět! Pospěšte si! No vidíš, to je to, jak si flákl ten kopec, už nás dožání. Opravdu? Víte si to ještě to? Kusit jedno, takhle to totiž není. Zkus to ještě jednou úplně od začátku. Tak ještě jednou, tak ještě jednou. Ale ty nevíš, tak řekni já. Nebáte už pravdu. Nevíš. Prosím se zapomněla.
Já jsem si to, já taky Vaukovi jsem nezvládla. Bezvládný. Jak jsi někde papír doma, papír. OK. Tak se postavte do pořadí, kdo půjde. Kdo půjde první, kdo má největší sílu. Honzík poslední, ten ještě nabírá sílu. Dvě skupiny za námi byly. Ne, jedna. Ne, dvě. Tak, dám to. Tak pojď se přidali. Bezvadný. Další. Ruce překřížit, tak jak jde zadek, nohy. A jedem. Luky, neboj se, to zvládneš, dí. Ještě kousek, dobrý, pojď dolů. Pojď, střežím tě, neboj. Puste. A Tereska je na zadě. Co Teresko, dáš to? Nedá. Pust to, Terry, aspoň tam. Tak, šoupeme. Bezvadný. Neboj. To bolí. Bolí noha. A to zvládneš. Já jsem se držela po tom hladě. To zvládneš nakonec. Jo, to bolí. Tak křiž tam ty nohy. Bezvadný. Hele, Luky, pro papír. Tak, velitel, pro papír. A jedeme. A jenom, tady, hele, tady koukání, na koukání si najdi čas jindy. Já vás zatočím, jak jste poslední. Šup. Hezký, ale utíkáme. Nevím, ještě bude zdravověda a nějaký značky, ne? Tak kdo už nemůže, zvedne ruku. Holky můžou, to je zajímavý, a kluci ne. Tak jdeme. Tak, vítám vás o našem posledním stanovišti zdravověda. Ošetřujete kolínko, ruku, tady je veškerý materiál, můžete si posadit zraněnýho sem, nebo ve stoje, jak jste zvyklí. Tak kdo má zraněný koleno? Já. Na židli? Já. A kdo ruku? A děláš to sedě nebo ve stoje? Tak mu to udělí ve stoje. Já sedě. Tak šup, vem si ten. Já vám zavolím na přikačku. Já tenhle. Víš, co se dělá, když to máš moc velký? Určitě. Jo! Ježiši! Já tě bádím vzítel. A to už je poslední, takže za chvíli budete v týli, jo? Když tak si to polož na zem. Nejsou zvyklí na jiný, to se ty jiné. Zkus to, hele. Když tak si to nech v tom velkým, jo, pro vedení. Ne. Tak to se mi nepovedlo. To není takhle, no. To je špatně. Ale prindák je to. Teresko, když tak si to neto, nezmenšuj ten pro... Teresko, takhle ne, když tak si to nezmenšuj, ne. Ne, takhle to ne. Nezmenšuj tak, si to, udělej ale... to velký. Já nevím. Tak nevíš, tak to nedělej, tak mi ukažte, jak byste ho aspoň přenesli. Jak ho přenesete? Aspoň se vám sport mi ukažte, protože už se nám nedělají moc problémy.
No. Tak to nevadí. A jak by si ho převedla, když má zraněnou ruku? Tak, stoličku. Ale nesmát se, pořádně to udělal. Teď jste to měli dobře. Akorát neděj ty kraviny u toho. Stoličku a posaď se tam. Takhle. A ty to děj takhle, to jak já. Když jste to trénovali, tak teďka nedějte opičky. Tak, správně. Pořádně dolů. Luky tam sedne. Počkej, až tam bude sedět, Terko. Jdi dolů ještě. Tak, a teď ho zvedněte. Já jsem to viděla, že jste to aspoň víte, jak na to. Tak. Hele, papírek a běžíme, jo? Papírek a běžíme. Jdeme, Terko, to dáš, ten konec.